Dověděl co bys Ninjago? Jak si můžete všimnout, tohle je speciální vydání LEGO Ninjago časopisu. Pozor, ne s minifigurkou jako Zayna, ale s Chunky Zaynem. Což je jako super. A máme to vozidla, komiks, bogatý. No, bez do časopisu. Tohle scéna mě zaujala tady Ameriky kamo z pilotní sezóny. Je stát, to zase jako nemám, ale chtěl bych sem mít. Skvělý Zane. Nemám ho, ani ho toho nemám. Si neklamám na Zane. Nemám, ale to jsem použil na custom. Takže použil to maska. Jenom najde. Někdy to bude custom. Figurky. Další tady je Zane. Zakázal spínicu, tohle nemám. To si nemám tu helmu, nemám. Další tady Zane, Islandového Zana nemám. Mám. No, Zana vlastním časopisem Ninjago. Si koupil asi tak před 3 lety, myslím. Ninjago si mám. Já všechny Zane obleky mám. Okolo tohle nemám. A co je ono, kam zklamalo? Že tady dodali můj oblíbený Ninjago oblek ZX. Kde je ZX Zane? Nevím, ho tady nedali. Padouchové ubouží. Takže to je napísané. Ten mi zdobu. Tady kam to je spojený kamo z Legacy. Je to Dragon Racing. To jsou písané. Kdo oslavuje 15 let. Jde se podívat to. U toho Chunky Zayna. To je jak se... Já bych se setřetl z pozadí. Nevím, jak to je kamo z té epizody. Nevím, ale vím, že se to žádí. To je další obrázky. Jako teď zase si sorry, že mě není rozumět, ale mám nachlazený hlas. Tady jsou to fotky z další sezóny. Což mě není tak teď, mě to kamo nezajímá. Tady, můj tát, službám s trochou půl tisíce. A to se viděl se to kamo ten ultra combo robot. Je ten příklad zase vypadá kamo jinak. A to je jinak verze, rozbíjnější verze. Když se vypadá, že nemá, že mu to ani pešlo, to ani peč. A to nemeno, co má Zajník. Tady je návod sestavení, dobře. Kdyby ten Kai líbí, to budeme át. A tady má to asi ninja tady patří. Symboly, jdeme dál znovu. Na komiks. Na komiks, má se pojď komiks. A Nicole Zane. Říkal všichni Kazinovi, že má moc kulovický oblek, ale Zane to není jistý, jestli se počal, nebo ne. Sialu. To je nebude jistý pro mě. No. Kdo je? A teďka mám Cyberborg. Zase Cyberborg. A ten měl klíče. Úkol splně to mě zajímavý úkol. A už se ten byl tak skvělý. Vlastně novatý soda. No, to víme. Je to kamo od Zinovi. A já vím, že to ani to kamo, se mi to kamo nelíbí. Zane zašle. Cool. Dobře. Je to divně, vím, ale... Tady bych jak maličký miminko. Povedě jako dospělý drak. Dobře, to je
Comic strip pokračuje. A co je, říkám, co je, kamočka byla ten nejhorší. Je jako západ, kamo mechanik. Se má páči, kamo, jak Doktor Octopus. Naprosto to je, kamo, ten ninja verze Doktora Octopus ze Spidermana. Asi nechápu, proč ninja, ty boží ty hloupé. Opět božkové obleky, ty masky. Vůbec se nelíbí, kamo, já. Dobře, nic. Vidím. A 15 let ninja, takže kamo. To už je to nový. Analýzu. Tady se mi tady kamo zjí jak Zejna. Co se říká, oblekl jsem se. Na speciálné výročí. A tady se mi říká, byla tady výroka. Tohle kamo, doktora Juliana. Jestli to bylo kamo se tu stane město, nebo kamo to berlínský Old Town. Jako to bylo divně, ten celý sokotý papoušek v černém, by dostali spodný Falcon, ale vypadá to je přesně seriálu. Nesklamání, jako se to dali tak. Tady je kamo Zejnova stíhačka. Tam se původně mě objevil Zejnu Sokol. To není, ale to je Zejnu Sokol. Naštěme si tomu dorku, to vlastním, ale už je bohužel napadeť. Teď máme Zejnovou helikoptéru. Zakazané Sbířiců 11. Co je nejhorší ninja sezóna, jaká byla. Potom si stíhačka vlastní se, ale dočekám napadeť. Já tady někam ze seriálu. Seriál Zejna, vidíš seriál Zejna. Aha, to je ze seriálu Ninjago seriálu. To je nějak ze šklaničky. Jak Zejn tam jedl, no. Je možná píše, ale bohužel to mě nezajímá tohle, to na ně. Brzo prohraje. Tady někam hodně posílá má motorka. Byla se to kam potom. Dokonce jako ten dom nastal mě. 10. Dále tady máme EU set. Byla už, byla ukázaný kam na plakátu. To je pěkný set, mi se líbilo. Asi to set si musím koupit kam v tomhle kostelu. Další koho ho bohužel mě ho to nedejte. Myslím. Tady máme čivé auto. Je se ta číslo 17 718 56. Jaký ani a při externí fyziku do čeho je, není, ale se tu je. A se toho lojalistu. Nebo nikam bezpečnou, nikam pozorovat. To je. Když chcete, chcete se podívat na to novou sezonu. Je to jak pík sezóna Ninjagu. Máme kolou robot. Já se bože kamo nechce, kamo se mi rozbil. A skončil krabici, týpek. A teď kamo jdem se podívat, co bude příště. A příště bude další J. Tak, no, jako celkem je to celkem mít videa, ale by bylo v pohodě. Takže číslo přijde 10. dubna. To znamená, že u nás, já žiju na Slovensku a my asi budeme čekat asi tak, asi dáme 2 měsíce, nebo 2 měsíce, když přijde na J. Konfigurky, Energy Zejna, certifikát z roku 2011 nebo 2012, není přesně. Klidně mi napište do komentářů,
Cole jako duch, Scrabble jako, to byla výroka. J, Empire. Já to zvykají. Jsem ukazoval tom. Sedu jsem ukazoval videu. Atakována. To nemá to výroky, jako, to je časopis. Kaiji Ania. Nevím, to sama. Ne, slyšíte jako jesting? Ne, jestli to je kanon, nebo to není kanon, nevím. Je to bratý Aina a začal Gaje. Nevím, jestli to na tom, ale... Tak. A tak, aby si to ani nebudu dělat, ne. Nemůžu číst časopis. Dobře. Jdem na se podívat na toho figurku. A to je fašáka. Takže tady máme Chunky Zayna. Samozřejmě, že Chunky Zane vypadá fakt skvěle, kamo. Trochu to vypadá jako, kamo, jako Transformers. To ne, kamo, ten Optimus Prime. Samozřejmě, že ten meč vypadá skvěle. Já se pozor, jak chcete pozorovat ho. To nejlepší video, ničeho, že... To už zklamal mě, že tady dali tomu... Ničeho, pryč. To potisnutý a oni normálně dali mu. Co mi to nevadí, kamo, že to je ups. Typek. Mám tady kamo držák. Nemůžu do setu. Když nás jde. To mi nedává smysl, co jsem to řekl. Ale... A já věku. A tady kamo Zane. Nebude kývat, dokonce ještě i pas do toho ovláda. Jak to chceme zapísat? Jak to nemůže pouzovat, jestli to je? Jim. Jinak. Pěkná výuka. Se vám video líbilo, budu moc rád, když ho podpoříte lajkem a odběrem. A už se blížíme kamo pomalý k 100 odběratelům. Budu moc rád, když ho podpoříte lajkem a odběrem. Tak zanec. Čau.